Romane, Zdeňku, moc gratuluju k výhře a k postupu do semifinále deblu. Jak jste zvládli otočit ten super tiebreak? Bylo to 3-8, 6-9. Jo, tam, tak... se teď nějak tak prostě snažili jsme se pořád bojovat, že věděli jsme, že se hraje do 10 bodů, že pořád je to ještě daleko. Tam Roman fakt tu druhou půlku super tiebreaku zahrál úplně neskutečně, returny ze zadu voleje, tam uklízel fakt neskutečně, co pak zahrál tu druhou půlku super tiebreaku, to byly balony, to jsem si říkal, že to ani není možný. A fakt před ním jsme kam pak uhrál tu koncovku výborně, já jsem naštěstí něco taky zariternoval pak na ty matchboly, takže se to tak sešlo, že jsme to zvládli otočit. Romane, jaký máte celkově dojem ze zápasu proti páru Lehečka? Kopřilo. Jo, tak my jsme se to zkomplikovali, jsme vlastně vedli hnedka 4-1, my jsme se určitě nastoupili, že jsme jim vůbec nedali šanci. Pak jsme vlastně blbě zibrali servis a vrátili jsme do zápasu a blbě jsem tam zkazili první game druhého setu na zlendu servis, tam jsme takový 3 vole, ne, že to bylo jako jednoduchý, ale ty prostě jsem zvyklý dávat a vlastně jsme prodali servis. A pak vlastně jsme až do konce druhého si drželi servisy. A super, tak říkám, nám utek začátek, jak víte, tam byly smolný míče, pár line, ale pak zase se nám to vrátilo, že mě se fakt konečně docela uvolnila. Hrál jsem výborně ten konec super tiebreaku a Zdenda, jak říkal, tak zase tak nemyslím, zase na minus match voli, tam dal dvakrát super ten z prvního servisu, takže jsme se prostě hezky doplnili a spíš neskutečně to otočili. No. Vy jste spolu hráli už 2017, vyhráli jste Challenger, pak tam byla od roku 2018 3letá pauza, jak se letos navazovalo na spolupráci? Tak my tak vždycky jsme hráli spolu rádi, si myslím. A tak to tak vyšlo, že vlastně já jsem pak hrál spíš tady typička, že nehrál Challenger, že se to nescházelo. A teď vlastně, jak jsem spadnul, jak jsem byl loni zraněný, tak jsem spadnul na Challenger a vždycky se Zdenou hraju rád a na těch Challengerech možná teďka budeme nastupovat víc, protože se nás povede, protože jsme udí kamarádi a sedí nám to. Ten super tiebreak 15-13 trošku zastínil to Zdeňkovo podání, kterým vlastně rozhodl první set. Vybavíte si to ještě, Zdeňku, bylo to ESO na zhodu za stavu 5-4 z druhého podání? Já jsem věděl, že si vlastně bude hlídat střed nebo tělo, takže se bude snažit jakoby posouvat víc a věřil jsem si na to, že to dám a vyšlo to tak, jak jsem si přál a ten servis se mi mimořádně povedl, takže byla super koncovka prvního setu. V semifinále čekají Nizozemec Arens a Venezuelan Martinez. Co čeká do toho zápasu? A vy minimálně, Romane, Arence dobře znáte. Jo, tak s Arence se znám dobře, vlastně jsem letos hrál ty první turné s nimi. Už jsme vyhráli pár challengerů, dva challengery, myslím, předtím v Fekentálu. No tak on prostě je výborný na síti a jinak má zase slabší servis. Myslím si, že když to zvládneme solidně, letos jsme vlastně s nimi hráli s Jirkovem, se nehrál za Vasorym, porazili jsme je. Snad jsem s ním ještě neprohrál, si myslím, takže si myslím, když budeme hrát tak, jak dneska, budeme solidní, takže bychom to mohli zvládnout.